Týmto videonávodem vás chci seznámiť se zásadovým psaním slušných e-mailů. Každý e-mail by měl začínat oslovením. Podle toho, komu píšete, volíte oslovení. Svému nadřízenému, učitelům, budete psát jiné oslovení než svým známým, kamarádům. Obecně jsou dva způsoby, jak zakončit oslovení. Buď na konci čárkou a pak po vynechávce jednoho řádku začínáte malým písmenem. Jestliže ukončíte oslovení tečkou, musíte začít vynechání jednoho řádku vždy větu velkým písmenem. Po napsání oslovení byste měli vynechat řádek a na dalších řádcích napsat vlastní obsah e-mailu. Každá myšlenka by měla mít svůj vlastní odstavec. Odstavce oddělujeme klávesou Enter. Když bude v e-mailu 5 myšlenek, mělo by tam být 5 odstavců. 4x zmáčknete Enter. Jakmile máte e-mail napsaný, vynechte řádek a napište rozloučení. Opět platí, že rozloučení volíte podle osoby, které píšete. Jestli je to kamarád, nadřízený, učitel, učitelka, maminka, tatínek, babička, bratranec. Například učitelem můžete oslovit pane učiteli, dobrý den pane učiteli, nebo jen třeba dobrý den. Pak po vynechávce jednoho řádku píšete, co potřebujete sdělit a zakončujete pozdravem. Může tam být s pozdravem, s přáním hezkého dne, anebo jenom vaše jméno, případně příjmení. Zcela jiná situace nastává, pokud píšete svému kamarádovi, svému známému, oslovujete například jenom Tondo, Toníku, čus, zdar. Mnozí se uchylují i k daleko vulgárnějším výrazům, takovým, které považují za naprosto normální. Platí opět pravidlo oslovení, vynechat řádek, text e-mailu, vynechání a rozloučení, případně prostě jenom podpis. Zde je příklad, kdy oslovení končíme interpunkčním znamínkem jiným než čárkou, proto e-mail začínáme velkým písmenem. Občas se stane, že je potřeba poslat e-mail opravdu nějaké vážené osobě, ať to může být třeba můj ředitel, nebo pan starosta, případně pan poslanec, pan prezident, pan farář, zkrátka někdo s vysokým společenským statusem. Takovou osobu oslovujete zcela jinak. Většinou opravdu vážený pane řediteli, vážená paní ředitelko, čímž vyjadřujete opravdu úctu a že máte na paměti, že jde o výše postavenou osobu, než jste vy ve společenském žebříčku. Loučíte se podobně, jako jste oslovovali, tedy opravdu s přáním krásného dne, s úctou. Pokud byste se loučili v anglicky psaném e-mailu, pak můžete použít best regards, best wishes a podobně. Vše podstatné o rozloučení se v anglickém jazyce se dozvíte na webové adrese, která je zakódovaná v předloženém QR kódu.